Jenom trošku spadlo okno. To se nám urvalo už. Budeme svapovat tuhle diskokouli. Proto mám dárek vlastně. Taky. Speciální. No pojď do auta, ať ukážu. Škoda, že zrušili to fitko vedle garáže. Se mohli chodit. Čus, vítám tě u nového videa. Dneska si řekneme spoustu zajímavých věcí. První z nich je ta, že až uvidíte pohled, na který se teďka dívám já, který je za Mkem, za kamerou, tak si myslím, že spousta klukům se stane to, že budou stavět stan, spousta holkám. To asi nevím, ale to je asi jedno. Každopádně dneska jsme tu kvůli dvou věcem. Zlehka si ukážem to, jak vypadá teďka garáž, protože už to začíná být masakr, ale pořád to ještě není 100% a proto s tím nechci jít celým ven. A druhá věc je ta, že se jdeme podívat, jak vypadá teďko po sezóně a co s ním vymýšlíme za šílenost s klukama z Race Shopu. Takže jdeme na to. Do you wanna move like celebrity? Do you wanna do what they do on screen? Do you wanna rule over everything? Do you wanna do almost anything? All on the gram, all on the tweets, in your feelings. To je extrém. Škoda, že nám ještě nesvítí tyhle hexagony. A ještě tu není vybavení a věci, ale já už jsem toho teďka úplně brutálně hotový. Spousta lidí to odvádlo, spousta práce. Bylo tady spousta úsilí a až vám ukážu potom, jak to vypadalo, jak to vypadá teď. Máme fotky ze stěny, nemůžem to ukázat, ukážem to. Já mám fotku z tam toho rohu, jak to vypadalo předtím a jak to vypadá teď. Tohle je fotka, když se otevřeli vrata tady, když jsme tady poprvé vjeli a začali jsme tady první den uklízet. A takhle to vypadá ze stejného místa teď. Já nechci být zprostý, já nejsem ve vlogu zprostý, ale tohle je fakt v p***. Jakože, co to říkáte? Pište mi do komentářů. A jestli se vám líbí tenhle kousek, který je nejméně zajímavý z celé garáže, tak jsem zvědav, co potom budete říkat na kompletně celou garáž, protože jsme vymysleli ke každé části garáže nějaký příběh a bude to hustá. No nic, teď pojďme k videu konečně. Asi myslím, že se všichni dokochali, ještě jako se chvilku podíváme. Mně ne, tož tam se dívej tam. To je extrém, to je extrém. Já ani nevím vlastně, co říkat. Dneska krom toho, že tady jsme kvůli té garáži, tak jsme tady i kvůli tomu, aby jsme si řekli, jak je na tom Zetko. Není na tom úplně nejlíp. A co s ním bude, protože jeho stav úplně neodpovídá teďka tomu, jak bych si představil, aby vypadalo. Každopádně, my jsme uvažovali dlouho, co se Zetkem, protože já jsem zjistil, že vlastně od roku 2017, kdy jsem začal nějakým způsobem jezdit, já jsem našel kamo první den, kdy jsem šel driftovat poprvé v životě s driftákem. Vyskrinoval jsem si to jinak. 30.9.2016 bylo to tohle Zetko od Jardy Kašpárka, který mi ho půjčil a půjčil mi ho tak, že jsem od něho koupal díly na Zetko a tím bych chtěl Jardovi poděkovat, protože jsem přijel a Jarda mi říká, na tady máš klíčky, však se svéz. Já úplně, kamo, já jsem nikdy nedriftoval na asfaltu ani v driftáku pořádně. A on, jo, jo, sedni a jeď. A začal jsem tam hned dělat kolečka a já jsem byl úplně vyřízený. To prostě byl masakr, že poprvé jsem driftoval a to bylo celolaminatové Zetko a mě to úplně chytlo. A u Zetka jsem vlastně zůstal, no. To bylo vlastně úplně první moje takové sportovní auto, které jsem si koupil. Americkou verzi. Takže vlastně jsem dostal u americké verze. Ještě než začneme tohle video, chtěl bych ti představit portál Car Vertical, protože pokud právě ty scháníš své auto, anebo máš už své auto a zajímá tě jeho historie, tak rozhodně tenhle portál vyzkoušej, protože díky Car Vertical se dozvíš spoustu důležitých informací, jako je počet najetých kilometrů, jestli auto bylo v půjčovně, jestli není hledané, jestli tam je STK, jestli tam je pojistka, jestli bylo bourané, kolik majitelů mělo, odkud je dovezené a spoustu dalších informací. Takže pokud chceš a hledáš svoje auto nebo tě zajímá historie tvého auta, nabíhej na link pod tímhle videem, anebo zadevej tenhle kód a získej ověření svého auta na Car Vertical se slevou i ty. Já nevím, co vám říkat, kámo, já jsem plný dojmu. Já jsem se nějakým způsobem letos dostal do fáze, že mě baví se Zetkem jezdit brutálně. Je to moje srdcovka, je to pro mě fakt skvělé auto. Chci s ním pokračovat dál a chci ho posouvat někam dál. Protože těch 290 koní, dejme tomu, co tam je, strašně tomu pomohlo, když se to odlehčilo. Zetkaři, co máte Zetka, víte, že to je těžké auto. Jakmile to vykucháte, odlehčíte, tak se s tím zdá mnohem líp jezdit. Já jsem tam dal laminatové víko a vyřezal se úplně všechno, co se mohlo a je to tisíckrát lepší. Ale pořád mi to nějakým způsobem nestačí, protože se chci furt posouvat dál. Nechci stát na jednom místě, tak jak z garáží. Začínali jsme prostě v maličké garážce a teďka jsme tady. A já cítím, že bych se měl posunout i s tímhle autem, nejenom s 92, protože ještě spousta z vás teďka říká, a co 92, kde to je a proč to je, tak
Tate bude mít vlastní svoji koji a momentálně na kabeláži. Máme plán s Marianem, který to kábluje, že bychom to chtěli do konce roku odladit. Takže uvidíme, ještě jsme tam dělali nějaké změny. S klukama z Race Shopu jsme tam dělali nový palivový systém ještě a nějaké novinky, ale pořád to bude jako auto, se kterým bude výjezd stát úplně hromadu peněz a nebude to úplně na takové to, že si to vemu někam do Nitry anebo na pezinskou babu anebo tak. Bude to, ten náklad s tím prostě bude strašně drahý a chtěl bych to auto využívat fakt na těch větších tratích a chtěl bych se zkusit posunout v tom levelu i někam dál. Já nevím, jestli to zvládnu, já jsem to říkal 100x, 1000x. Uvidíme. Ale Z-ko mě začalo bavit ty semislíky, protože chci být rychlejší a baví mě to v té rychlosti mnohem víc, než se jenom klouzat. A ten výkon tomu nedostačuje. Takže jsme se rozhodli, že s tím něco budeme dělat. A hlavně to Z-ko si fakt zaslouží dát dokupy, protože světla už nedrží. Máme tam vlastně druhý motor, to možná spousta z vás ví. Tady nám trošku spadlo okno. To se neotvíralo vlastně tady, já jsem zapomněl, to se nám urvalo už. Je tam vlastně druhý motor, nissanácký, který jsme kupovali, je dovedený z Japonska. Funguje skvěle, není s ním problém, jenom prostě ty koně trošičku chybí. No. Je tam vlastně udělaný kompletní chladicí systém, olejový systém, v sání je lepší vložka. Dáváš mu tomu péči, udělali jsme z toho podle mě takové to střízlivé maximum, co šlo, ale je třeba to posunout prostě, no. Takže tím budu muset nějakým způsobem pohnout. Vlastně co, vy co víte a sledujete videa se Z-kem, tak víte, že vlastně to ani nikdo neví tohle. Tady už jsou komplet laminátové dveře, už tady nejsou vůbec plechové, je to z laminátu. Je tady udělaný NASCAR rám, má homologaci, je prostě typizovaný, takže se s ním může normálně jezdit. Tady má seriové číslo, svoje všecko. A jsou to vlastně sedačky, shifter IRP, hydra IRP, volant, de facto jsme tu nechali koberec a udělali tam jenom nějaké menší úpravy. Vzadu je to kompletně vyřezané, nemám ani jestli bude vlastně otevřít. Spíš asi ne. Nemám ani křídlo, jestli jste si všimli, to padlo vnitře za vlast. A zadek je teda kompletně vyřezaný, je tam, co musím říct, že tu je vychytané brutálně na tom autě, tak je podvozková část. Máme tam stavitelné ramena, máme skvělý podvozek, máme tam IRP lock kit, to vám ukážu. Letos se nám jednou stalo, že jsme urvali čep úplně na halus, že to ani nejelo bomby, ale prostě z ničeho nic se to prostě katlo, asi tím náporem, jak to jezdilo. A zohli jsme partiček řízení, ale tak to je bohužel normální věc. Bodykit už taky dostal trošičku za svoje, karoserie taky. Ale já jsem zastánce toho, že já to Z-ko beru jako pracovní nástroj a když chci jezdit pak jako na limitu, tak prostě s tím jezdíš tak, že to auto se bohužel poškodí. Je to prostě závodák, není to auto na srazy. Takže dostal to dost bídu, větší bídu to ještě dostane a my se asi teďka zbalíme a půjdeme se podívat, jak to auto posuneme dál. Protože jsme s klukama z Race Shopu, díky kterým můžeme upravovat auta mnohem rychleji, tak jsme se rozhodli, že z toho postavíme, ne že úplně bestii, ale myslím si, že bezproblémové auto a doufám, že se nepletu. A ty díly k tomu jsou tak dostupné, že si myslím, že by to mělo být strašně rychle postavené. Doufám, že se nepletu, doufám, že tak je a my se na to teďka jdeme podívat. Tak, jedeme se podívat na místo, kde máme teďka všechny věci momentálně. Proto mám dárek vlastně. Taky. Speciální. No pojď do auta, já ti ukážu. Kámo, víš, jako můžeš mít radost? Co ti jebe? Kámoško. Minecraft tepláky. Děkuju. Máš radost? Jo. Já miluju Minecraft. Já rád těžím cobblestone, diamanty a redstone. Já miluju Minecraft. Tak, my teďka teda přejíždíme do místa, ve kterém jsou momentálně schované všechny věci a některé motory. Tam si ukážeme, co se bude dít. Možná spousta z vás tuší, možná si spousta z vás teďka říká, jestli to bude třeba 2 EZ-to, nebo 3 EZ-to, nebo 1.8 turbo z oktávky. Kámo, to, počkej, my jsme byli na Sedius a týpek, to jezdil v S13, 1.8. Řezalek svině. Pokud chceš ještě víc kontentu, připravili jsme si pro tebe nově i Hero Hero, na kterém najdeš spoustu backstageových videí, spoustu videí, které nikde nevyšly. Budeme tam dělat spoustu giveawayů o nářadí AHA Profi, o Monstry, o kody na Xbox a spoustu dalších věcí. Navíc tam pro tebe připravíme i livestreamy, které budou exkluzivně na Hero Hero, protože když se připojíme na livestream, je vás tam vždycky tolik, že si nestihnu zahrát za všema, takže na Hero Hero budou livestreamy, tak abyste se mohli v klidu všichni spolu zajezdit. Budeme tam i pro tebe připravené i auta, které máme v reálném životě. Tak budou připravené i ve hře a budou tam naše vlastní mapy a spousta dalšího. Takže pokud chceš, nabíhej na Hero Hero a vidíme se tam.
OK, já doufám, že jsi ready, protože právě teď se jdeme podívat, co uděláme se zřejmě. Bár, co tady vyvádíš, Marku? Hej, momentálně stříkáme podvozek konzervací. A co to máš za auto? To je Lexus IS200, ale není to Lexus od Lukáše, pozor, je to stejné barvy, vypadá to úplně stejně. Ale to je pravda jinak. Ale není. A řekni lidem, kde skončil tvůj Lexus, můj Lexus, aby byli v obraze. Můj Lexus skončil u mého kamaráda a ten ho zešrotoval, co jsem pochopil. Nechť je mu země lehká. Mrzí mě to, to bylo fajn auto. A nevím, co budeme mít za letošní pekáč na zimu. Klidně mi pište do komentářů pod tohle video, co bychom měli mít jako pekáč na zimu. My máme s Hanem takové nějaké choutky, ale furt si nejsme ještě úplně jistí. Uvidíme. Děkuji, já proto rozhodl jsem, samozřejmě to záleží na tobě. Každopádně je důležité si říct, že do Z-ka budeme swapovat tuhle diskokouli. Kámo, kdyby to bylo na místo spolujezdce? Kdyby někdo chtěl diskokouli, tak jsou tady dvě k mání. Nahoďte cenu a myslím si, že se nějak domluvíme. Děláš, jak by to Z-ko už teďka nebyla diskoteka, vole. Co s ním je? Teď není diskoteka. No, takže tady máme teďka mimořádné přechodné bydliště. Tady se teďka tak nějak ukladají věci a pracuje. Jsem tam se tu valí nějaké dva EZ-a a tak, no. Ale tohle není naše, tohle je Marka. Takže vás klamu, protože dva EZ-o swapovat do Z-ka nebudem. I když nebylo to úplně daleko od toho, protože jsme měli jedno dva EZ-o už postavené na GTčkovém vnitřku s turbem, se vším, s vodama, frémou, blablabla, úplně se vším. Ale Han mi to zakázal, to je první věc. A druhá věc je, že Samko Mladenov chtěl ten motor, nevím na co, ještě. Teda vím, ale nemůžu vám to říct. Já jsem si říkal, že teda udělám dobrý skutek a urychlím mu tu stavbu, takže jsem mu ten motor prodal. A dva EZ toto teda nebude. Ale chtěl jsem si vyzkoušet cestu trošičku něčeho jiného, protože jsme nad tím dlouho diskutovali a myslím si, že to je cesta a aspoň uděláme porovnání a vyzkoušíme to, protože jsou to dva odlišné světy. Je to turbo svět a je to svět objemu a myslím si, že už teďka to spoustě z vás došlo, protože budeme do Z-ka. Objem. Škoda, že ho zrušili to fitko vedle garaži, se mohli chodit. Protože do Z-ka nebudeme swapovat nic jiného než LS3-ku. Do you wanna do what they do on screen? Do you wanna rule over everything? Do you wanna do almost anything? All on the gram. My jsme ten motor hledali třeba 3/4 roku, že? Něco takového. Jakože reálně sehnat ten motor v Evropě není úplně jednoduché, jsme zjistili. A já si myslím, že ve světě internetu to bude mnohem, mnohem jednodušší. Samozřejmě z Ameriky by to šlo objednat. Dokonce jsem zjistil, že nakonec v Česku je nějaký klučina, který stahá vyloženě korvety. Ale to jsem nevěděl v tu dobu a hledali jsme ten motor strašně dlouho a potom Han narazil na marketplaceu, ne, na eBay. Na eBay narazil na týpka z Polska, který měl ten motor. Tak jsem mu napsal. No, hledali jsme první kontakt, nemohli jsme ho pořádně najít a nebyli jsme si jistí, kde to v Polsku je, protože to bylo úplně jako strašně zašmudrchané. A já jsem potom našel přímo kontakt na toho frajera a dokonce to bylo kousek, hodinu a půl. Bylo to v Katovicích. No, takže úplně kousek a shodou okolností tam ty motory měl dva. Takže jsem dával na Instagram, hej, nechcete někdo motor? Úplně jsem překvapený, kolik lidí psalo na to, že chce LS3-ku. Brutálně. Během 5 minut jsem měl kluka, který kupoval vlastně druhý motor a ten ho swapuje taky. Udělali jsme to primárně proto, aby jsme ukecali cenu, protože jsme brali 2 na 1. Co je skvělé na tom motoru, je to, že tenhle motor má najeté 50 000 km. Je to z Corvety, která byla v kabriu a byla v automatu, takže si nemyslím, že s tím někdo řezal úplně nějaké totální palby. Samozřejmě mohl, ale není to úplně pravděpodobné. Samozřejmě byla bouraná, proto se to z toho prodávalo. Takže řezal. Tak, třeba mu tam vběhla stepní koza jenom. Chápeš? Těžko říct. Každopádně viděli jsme video, jak to bylo nastartované. Má to najeté 50 tisíc, je to z automatu a z Cabria, takže za mě si myslím, že by ten motor měl být v hodně dobré kondici. A já si myslím, že to bude cesta, protože spousta lidí jezdí na V8-čkách. Kevin Piškolty má 92 s LSX, teďka už měl LS3. Samozřejmě má tam turba, blablabla. Bla, bla. Ale já jsem zvědav, protože já si myslím, že ten motor se bude brutálně dobře sbírat. A na Z-ko se semislikama, s vačkou, to bude mít 500 koní,
a bude to podle mě brutálně moc dobře fungovat. Musíme to dobře rozvážit, to se budeme teďka učit, protože je třeba se furt posouvat dál. Takže řešíme teďka váhy na rozvážení auta, aby jsme se naučili dělat i tohle, protože není to jenom o tom tam ten motor narvat, dát ho úplně jenom tak, jak to tam nějak dáš. A potom si myslím, že to bude jezdit. Ono tam s tím je spojených spousta věcí. A Han dokonce našel stránku v Americe. Krišty ho ji našel. Krišty? V Americe. A to jsou týpci, co prodávají na mé swap kity. Ale od stage 1 po stage 5. A stage 5 je tak, že ti přijde hromada plná věcí. A reálně ty je tam jenom naskladáš, protože to mají přístup všechno připravené. Elektřinu, úplně všechno. Všechno, úplně komplet. Všechno. Protože v Americe, když se páš na YouTube, tak 350Z LS3, nebo celkově LS, to je jedno, jezdí strašně moc. A typci na to mají prostě webovku, ty si tam naklikáš, jakou stage chceš, a buď ti přijde přesně kardán, elektřina, prostě všechny držáky, polosy, všechno, anebo si to koupíš jenom po částech. My tím, že spolupracujeme s klukama z Race Shopu, tak jdeme do jenom určité části stage a budeme to swapovat do Zetka. Já se na to brutálně těším. Já taky, strašně moc. Hlavně oni mají vymyšlený to usazení toho motoru tak, že on je zabořený docela dost hluboko dole, co jsme viděli podle internetu, takže by to mohlo fakt dobře fungovat. Protože samozřejmě čím víc bude motor vevnitř schovaný, tím líp. Já jsem na to zvědavý. Doufám, že to tak bude, že prostě, jak se říká, že máš V8 a zapojíš do ní dva kablíky a prostě nastartuješ a jezdíš. Že to tak bude. Spousta lidí to tak má, nejen s LS-kama. A já si myslím, že to bude mega sranda. Protože co prostě říkali kluci. Já jsem měl možnost jenom jednou ve V8 od Lumpa na malém plácku. Hej, a to bylo neskutečné. Tam si mohl mít zařazenou desítku a prostě to si jenom mačkal po plynu a to furt hořelo. To bylo fakt husté. A myslím si, že na ty drifty to bude super. Musí tam dělat spousta úprav, musí to nějak připravit, ale... Ale hodně úprav už máme za sebou, co se týče podvozku. To je pravda. Takže to nebude tak zdlouhavé. Já jsem říkal, že karoserie je de facto připravená, musí tam dělat nějaké kosmetické věci zpátky. To jsem taky říkal. To se nám urvalo už. Já bych se moc nesmál, kámo, žilva vypadá jak... Trošku líp. No, ale ne o moc. Takže je to tak, jdeme cestou Ameriky, vyzkoušíme to, aspoň bude mít skvělý kontrast. Bude mít malé auto s V8, větší auto s 2EZ-em. Já jsem na tuhle cestu strašně zvědavý. Pochlubil ses, jak jsi naboural žilbu? Ne, to ses nepochlubil. Ne? Jel jsem za Hanem, aby mu něco řekl do okna. A, myslí... a byl jsem úplně přehecovaný, protože Nitra, poslední ježdění. A chtěl jsem k němu něco nejblíž. A on začal mluvit a koukal na mě. Prásku. A kolem jsem ťukl do dveří. A tak stane se, no tak už je. A ne, vadí, no, tak žilva dostala trochu. A tak to je to nejmenší podle mě. Jo. Takže já si myslím, že se máte na co těšit. Nevím, kolik z toho budeme dávat videí, asi určitě nějaké jo, ale nechci vám slibovat, kolik toho bude. Uvidíme. Asi si nejdřív teďka naobjednáváme co nejvíc dílu a potom to začneme skládat, protože my většinou pohoříme na videích na tom, že nejsou díly a my stojíme. Takže to musíme teďka nějak vychytat. Každopádně ZZ-ka už se stává teďka úplně full drifťák. Chceme tam dát i všechno možné. Víc bych to asi nerozvíjel. Takže pokud se ti líbí garáž, dávej nám like. Pokud nám chceš poradit s tím, co se máme koupit za winter pekač, tak nám to píš do komentářů a opět tam za bomby, protože my furt nevíme, co se máme koupit. Pokud se ti líbí to, že dáváme do ZK V8, já vím, že to je americký motor. Dlouho jsem se s tím pral. Fakt? Jo, tak kamo, je rozdíl, když dáváš japonský motor do německého auta, to je jo, v pohodě, to je v pohodě. Ale tohle... Ale, a není to německý, je to no americký. Právě. Americký motor do japonského auta už je tak jako na hraně. Ale dobře, přimhouříme oka, budeme si říkat, že to je prostě cesta a uvidíme, co to udělá. Takže doufám, že ti tohle video líbilo a vidíme se u dalšího. Měj se hezky a zatím čau. I'm all around like a zombie. I got a sword on my hip. Any pussy talk shit, he get his neck slit. Here we go again, hit the rap gang. Hooked on fucking bands, bitch, I mean the fucking bands. Two say that ain't got no friends. Little pussy get his waist split. Do not hit my bitch, I'm gonna just hit his lip quick.